Nazdar lidi, vítejte u mýho dalšího videa a dneska bych vám chtěl ukázat pěšky recenzi na můj server. Takže pojďme. Můj server má 20 slotů, jsou tam menší lagy, ale moc to nevadí. Takže první věc, co vám chci ukázat, je hostinec. Zde můžete vidět. Hostinec. Takže můžeme jít. Zde můžete vidět i číšníka. A zde máme spací místnost, která je opravdu obrovská. Že já takhle tady půjdu semka, takhle tak. Tak, zde můžete vidět spací místnost. Je tu 8 řád a v každé řadě je zhruba 10 postelí. Těch 10 postelí je tady zhruba, protože je tady ta první řada, kde je jenom 5. A potom řada otazníková, která je o trochu vedle. A tam je těch postelí jenom 4. Takže to by byla spací místnost. Můžeme pokračovat v cestě. Takže já tady vylezu zase schody. A můžeme jít. Dále, co bych vám chtěl ukázat, tak je náš hřbitov. Hřbitov jsme postavili nedávno a zde jsou různé velké osobnosti. A jsme tady udělali. A i vtipné osobnosti. Steve Jobs, Michael Jackson, Trollface. To vás možná překvapí tohle. Já zrovna u sebe nemám krumpáč, tak mě omluvte za to čekání. Takže tohle. To postavil můj kámoš. Potom Paul Gray. Předávkoval se lékama. Kurt Cobain. Bůh. Udusil se rohlíkem, to dělal taky kámoš. Pod tím je zlatá místnost, to vám teďka ukazovat nebudu. Steve. Zde je hrob všech mrtvých hráčů. A zde je Satan. Satan zemřel při pohledu na nebe přes buky textur. A co je, ptáte si, co je pod tady tímto stounem? Je tam samá láva, jako by se to nedalo čekat. No nevadí, můžeme pokračovat. Takže, co dalšího bych vám chtěl ukázat, je naše profesionální cesta. Samozřejmě to byl vtip a chtěl bych vám ukázat náš kostel. Takže kostel vypadá takhle. Tady ještě bude nějakým časem stát takhle, tak jakože nějaký ten kněz. A ten kostel je zvenku opravdu obří a vypadá naprosto majestátně, fakt jako něco takového. Jo, můžete vidět a takhle ještě hodně daleko pokračuje. Zde, co bych vám dalšího chtěl ukázat, jsou domky k pronájmu zdarma. Tady si můžete vzít jakýkoliv domek zdarma, anebo si rovnou nějaký postavit, to je jedno. Takže můžete tady vidět, že už jsou trochu vybavené, jsou docela pěkné. A dokonce i malá zahrádka. Si tím obělím, no nevadí. A nebo si můžete vzít taky tady ten maličký domek, to je jedno. Těch domů je tady v podstatě docela dost. Zde je obří kejvka, která byla hnedka tady vedle vesnice, tak jsme semka udělali prostě takovou branku tady, jako by to vypadalo tak jakože dobře. A dál, co můžete vidět, je tahle starověká věž, která byla utrhnuta celá a byly tam zadělány ty díry pomocí těhle nether brick fence. A zde můžete vidět portál, který jsem tam postavil já sám. Takže zde je, dá se říct, portálová místnost. Portály se nesmí stavět. Zde se můžete portovat do netru, jak chcete. Takže zde jsou warpy, které stále přibývají. Normálně se může jakýkoliv hráč warpnout na jakékoliv místo. Není tam vůbec žádné omezení. Klidně se můžete warpovat celý den. Co dál? Tržnice. Tržnice je opravdu neuvěřitelná část našeho města. Zde je enchantment shop, zde si můžete zdarma enchantovat svoje zbraně nebo itemy. Takže zde je levely 10 až 30, tady jsou kolem toho ty knihovny, které tomu dodávají něco jako sílu a jsou tam vyšší levely v tom. Zde jsou obyčejný low level enchant
normálně pro nízký levely. To můžu vám rovnou i ukázat. Jo, vidíte tady nějakých 17, 20 něco. Zde můžu ukázat low level enchant 2, 2, 3, jo. Takhle tak to asi tak funguje. Takže tady zatím nevíme, co bude, tady ještě o tom přemýšlíme, ale to bude taky dobrý shop. Zde je obchod s cenostma. Zde si můžete koupit Diamond, Golden Apple a Glowstone Dust. Na co je Glowstone Dust? Na vyrábění glowstoneu. Golden Apple je opravdu užitečná věc, to vám dodává životy, i když zrovna nemáte plný hunger, a dodává vám to i tak dost hungru. Takže zlatý jabko si tady můžete koupit, Glowstone Dust a Diamond. A co je zde, tak je Redstone Shop. Redstone Shopu si můžete, to je můj shop, tady si můžete koupit Redstone, Sticky Piston, Dioda, to je Redstone Repeater, kdyby někdo nevěděl. Tady je piston a dispenser. Teďka bych vám mohl ukázat, jak se poznává chest shop. Takže zde je cedulka, do které když čuknete, tak mu něco prodáte, dá se říct. Jakože jemu to sebere peníze, vám to peníze dá a vy mu dáte ten určitý item. Takže Gambitek, to znamená jméno nebo nick hráče, který to prodává. 5, to je počet zboží, s kterým se obchoduje. Takže třeba já si koupím 5 dispenzerů, nebo dám 5 dispenzerů. B75 je cena za kupování, takže já bych to koupil za 75. A 10S je cena za prodání, takže kdybyste to prodali, tak dostanete 10. A co se prodává, to je až úplně dole, to je dispenser. A já vám tady můžu ukázat, že to je celý narvaný dispenzerama, takže tady můžete si kupovat. Zde je redstone a tady můžete vidět, že redstone stojí 100, jeho 20, zase to prodávám já a je to redstone. Takže takhle si můžete vytvořit i vlastní obchod, pozor na to, že si to tady musíte privatenout, takhle jako já. Dáte si cedulku před bednu, tam napíšete v té hranaté závorce, která se mimochodem dělá Ctrl Alt F a G. Ctrl Alt F a Ctrl Alt G. A do té napíšete private. Tu když dokončíte, tak se vám tam automaticky napíše vaše jméno. Takže takhle se privatne bedníčka. A můžete mít svůj chest shop zadarmo. A můžete si takhle vydělávat. Takže zde je předposlední obchod. To je kovárna. Zde si můžete koupit gold ore nebo gold ingot. Ty goldy už jsou docela dost drahý. Nebo tady si můžete koupit 20 iron ingotů a 20 iron ore. Iron ore máte za 200. 20 máte za 200. Tady můžete vidět i vyplněný interiér. Takhle. Docela pěkný. Zde je bookshop neboli knihovna. Můžete si tady koupit knihu a časem možná i knihovnu, to ještě nevíme. Nebo tohle to možná bude obchod s nábytkem, to ještě nevíme. Takže tady se možná bude kupovat ta knihovna. Takže já, co bych vám ještě chtěl ukázat za věc, tak je, jak si vydělávat. Takže já si zapnu F1 a jak si vydělávat. Dáte T a napíšete /Q. Zde jsou příkazy pro questy. Přes questy si můžete vydělávat, že budete dělat různé úkoly. Můžete napsat /jobs, což jsou práce, a zde si můžete vydělávat pomocí prací. Takže, jak pracovat s jobs? Napíšete /jobs, BRO2TVSE, browse, zmáčknete Enter a ukážou se vám všechny možné práce. Práce jako miner, hunter, weaponsmith, farmer, digger, builder, woodcutter, fisherman. Takže v překladu je miner, jakože prostě kutáč, ten co kutá různý železo a tak. Hunter, lovec, co mluvíte příšer tak. Weaponsmith, tam různě si děláte brnka a nástroje. Farmer je farmář, normálně na farmě pracujete, sklízíte obilí a za to dostáváte expy a peníze. Potom je tady digger, což je hodně dobrá práce, to prostě jenom kopete štěrk, písek nebo hlínu.
Pak je tady builder, za to, co postavíte, tak dostanete peníze. Pak je tady woodcutter, normálně těžíte dřeva, prostě těžíte dřevo. A fisherman, to je loví ryby. Jo, rybář, tak se tomu říká. Takže já bych vám mohl ukázat třeba takové povolání digger, který už mám. A jak se podíváte na svoje XP, nebo jak se připojíte do nějaké práce, tak napíšete lomeno jobs, join a tu určitou práci. Takže já si přidám třeba teďka minera, jo. Já mám teďka diggera, si dám minera. A ukáže se vám, you have joined the job miner. Takže teďka jste miner. A napíšete lomeno jobs stats. A vám se ukáže, kolik máte expu u různých, jaký máte tam level, kolik máte expu u toho jobu zrovna. Nebo tak. Takže já vám ukážu zde diggera. Takže já mám k tomu diamantovou lopatu, aby jsme se moc nezdržovali. Takže já si tady natěžím pár hlíny takhle. Mě tady zrovna lítají sněhový koule z toho. Nevadí, takže já si tady natěžím tak do toho 3. levelu. A za chvíli to uvidíte, že už... Jo, you are now a level 3 digger. Takže, co teď? Změnil se mě účet, já jsem měl na účtu 201 $. A podíváte se na účet příkazem lomeno money. Takhle. Tak a mám 317 $. Takže tím, že těžíte, tak dostáváte XP a přitom dostáváte i peníze. Takže takhle se dá vydělat přes joby, to je asi tak nejlepší. A pak si můžete ještě vydělávat přes questy. Jak se dělají questy? Napíšete lomeno q give. Mně už to napíše, že už mám jeden, vám to napíše požadavky, jaké potřebujete ke splnění questu. Já si to najdu. Tak. Zde máte, ukáže se vám tahle tabulka. Potom tam máte objektiv, 1 stone sword, 1 crafting table, 1 wooden pickaxe a 10 log punches. Takže, co znamená v překladu? 1 stone sword, 1 kamenný meč, 1 crafting table, 1 dřevěný krumpáč a 10 vytěženého dřeva. Takže já si to teďka asi givnu a půjdu tam, poletím natěžit nějaké dřevo. Takže já si jenom kouknu, co tam máme v těch objektivech. Já co si pamatuju, tak to bylo tohle stone sword, wooden pickaxe, pak tam byl ještě crafting table, tak, a co ještě? Jo, těch 10 log punches. Já se na to vezmu diamantovou sekírku a já se k vám za chvíli vrátím. Takže zatím se s vámi loučím. Čau, nazdar, jsem zpátky a můžete vidět, že už tady jsou stromy. Takže si natěžíme trochu toho dřeva. Přesněji zhruba tak těch 10 dřeva, no. Tak, to pod sebou. Info. Už to máme. Máme 11 log punches. Takže už jsme u konce a já vám ukážu, jak dokončit ten quest. Takže napíšete lomeno done. To je vše, zmačknete enter. Tak, přibylo vám to 100 peněz a dole si můžete podívat i kolik máte právě zůstatek na vašem účtu. Takže já mám 417,81. To je můj zůstatek, váš bude samozřejmě jiný. A pro všechny takový ty typu prosím nedáš mi opko nebo nedáš mi kreativ, rovnou máme odpověď a to je krásné tropické ovoce jménem ban.
Hnedka zabanujeme všechny hráče, kteří po mně budou chtít kreativ, anebo opko. Opka nerozdáváme, admin tým je plný a nikomu je nedáme. Prostě nikomu. Pochopte to. My nejsme žádný server, nějaká charita nebo tak. Jo, my vám nedáme to opko. Takže, to by byl můj server, pojďte se podívat, budu moc rád. A já se s vámi loučím a přímo se s vámi loučí admin ze serveru Mineblox Gambitek. Takže čau čau.